Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na robotickou stavebnici VexIQ druhá generace. Pojďme se podívat, co je v třídní sadě. V první tašce získáte 5 kufrů, kterých jsou mechanické díly. 1, 2, 3, 4 a 5. Ve druhé tašce získáte dalších 5 kufrů, ve kterých jsou jak mechanické, tak převážně elektronické díly. První, druhý, třetí, čtvrtý a pátý kufr. A to není vše. Ve třetí tašce získáte kompletní seznam dílů, herní pole, tvořené mantinely, a dlaždicemi, dále herní elementy, což jsou kostky, náhradní díly, nabíječky a sadu 5 pintulů. A to vše máte v třídní sadě robotické stavebnice VexIQ druhé generace.